Evropa 2. Fakt no comment. To nepochopíš. Nazdárek, tady Evropa 2. V odpolední show jsme řešili, jestli je normální kosmetika u pánů a u mužů. Tomáš Zástěra si to zkusil, zjistili jsme, že to je úplně normální, moderní a prospěšný pro chlapy. Ovšem, musíte si vybrat tu správnou kosmetičku. Já vám tam dám teďku takovou hydratační masku. Krásně vám to zhydratuje pleť, je to příjemný? Je to moc příjemný. Takhle promasírujeme. Jo, a teď to prostě musíme nechat vsáknout. Ano. Ano. To je taky příjemný. Je to příjemný. Cítíte, jak vám proudí ta energie? Jo. Je to báječný. Tak já vás nechám takhle chvíli relaxovat a půjdu vyčistit pory. Ano. Prvně se odpočívejte, buďte úplně v pohodě, jako doma. Ano. Čekajte, ale... Ano. Nic neděláte, jste říkala, že budete čistit pory. No však já čistím. Večer bude porkovka. Vždyť já nic necítím. Ale já čistím. Buďte v pohodě, relaxujte si. Ale nečistíte pory, já... No čistím. Tak čistím pory. Večer bude polívka. Přijďte. Evropa 2. Fakt no comment. To nepochopíš.